Ahoj, vítejte na place Servírka v akci. Jmenuji se Diana a hraji hlavní roli servírky. Ahoj, já jsem Paolo a hraju Otakara, bohemského šéfa vyhlášené restaurace. Vždycky jsem milovala humor a grotesky a tak jsem se rozhodla jednu takovou napsat. A tak jsme ji natočili. První díl Servírky v akci je inspirován němými groteskami Charlieho Chaplina. Můžete ho zkouknout na YouTube, nebo si kliknout na odkaz tady. A protože se lidem líbila a měla u diváků úspěch, tak jsme se rozhodli pokračovat a natočit dvojku. Dvojka je mnohem výpravnější. Má dokonce i muzikálová čísla. Ale jelikož jsme parta nadšenců, která to všechno dělá za svý, potřebujeme vaši pomoc. Stopněte to. Jsme v poslední fázi. Zbývá nám poslední natáčení a postprodukce. Právě proto, že jsme v cílové rovince, prosím, potřebujeme vaši pomoc. Přispějte nám na tento unikátní projekt. Děkujeme.